ty balonfany, jasně. Ah,
Dejte mu! Zase mezi náma, ne? V pohodě, teď já mám bundu, já jsem fajn. Ale radši bych to nechal, když se někdo zraní, nebo třeba na 20 minut, ale na díl ne. No ne, protože já si přijám to toho vole, takže jako... Asi ti bude vadit, že nebudeš hrát. Jo, takhle, no, tak nebude, no. Ale dohodem se. Odar. Romane? Zkoušme to čas jít. Čaj z Romane. Čaj z Romane. Zebou nožičky. Tak mi to sem pojď držet. Thank you.
Hoši, jestli chcete čaj.